Přátelé, vy si pamatujete, tady zimně jsme natáčeli Píchu Plzně, že jo? Eskalátory, ale já dneska nejdu sem kvůli tomu. Já, přátelé, jdu dneska naproti. Já jdu dneska něco řešit sem do té budovy. Tak jdeme na to. Však to už je bacha. Teď něco uvidíš. Uvidíš prndolí na vole. Já si jdu pro jízdenku, víš? A já musím počkat, až se to tady vystojí, vidíš tu frontu? Takže jdu si pro jízdenku, protože se mi čas odjezdu blíží. A jelikož už si nechci něco zatěžovat, tak si pro jízdenku musím teď, QR kod mám, s tebou mám, takže jdu si koupit jízdenku. Dobrý den. Já budu... Já budu chtít po vás jízdenku z Plzně. Jednu pro mě pro invalidu a jednu normální a budu chtít datumově, budu chtít na. Nevím, protože jdu regiožetem, takže já si nevím, já jdu z... Vy tam máte nějaký výluk, já nevím, jak to vykonězdí. Jo, prvé s paní oba dva, to jsou mi stará a já. Thank you.
třeba z Prahy do Plzně. To samý. Prosím? Jo. Já ho nerozhodem, teď to učí, tak se rozhodne. Schody. Tak, jízdenky jsme koupili, paní Akrásová jaká zmatená, tak mu říkala, a jakým přesně chcete s vlakem? Já říkám, hele, to si nevím, já vím, kdy to odjíždí z Prahy, ale máte výluky, co pak, já vím, kdy to ty vole dojede do té Prahy, a pak mu říká, a zpátky, a já říkám, zpátky, to není tyž problém, protože zpátky, jdeme tomu, to bude trvat o hodinu, dvě hodiny zpoždění a... No, zaplať pán, budeme se rozhodit, kam to jde do Chráctu. Takže, jsem si jízdenky musí nakoupit, no už se mi to blíží, přátelé, už to není tyhle skoro ani týden. A bude zmizík. Jo, takže... A jinak jsem se zapokal, už to je jak ze zlata, přátelé, ono. Když to vezmu, úsek Plzeň Praha stojí skoro... Já to teď řeknu opravdu, protože jsem se na to koukal. Stojí 40% toho, co stál vlak přes tři státy a přes 18 hodin jízdy. Jo, to se člověk jako jenom diví, jak je to jako, jak to mají dráhy trafiky natažený. Ale, nedá si dělat. Takže celkově jsem tu platil 577 koruny za dva lístky, přátelé. Jako za dva, za čtyři vlastně, protože cesta Plzeň, Praha, Praha, Plzeň, ale opravdu, Magoriáno, to je to samý, jsem nabal ten QR kód a mi říká, proč máte QR kód? Jste mladý, já říkám, mladý a nemocnej. Invalida 3. stupně, ty vole. A k čemu QR kód? Já říkám, abych měl tu slevu. A to potřebujete slevu? No přátelé, ono opravdu to rozdíš potom až o půlku míň, jo? Tak. Vidíš, mám hulvo, ale že asi nepopojenu s tím autem. Jsou jak malí děti, ty vole. No, takže se mi to blíží. Doba odjezdu taky. Jste víte. No, za chvíli to bude, přátelé. Koukám, abych to asi neukradl, vole. Protože tady tak i vítě. Už tohle je tady moc zase. Asi tam to tady trošku horší. Jo, já jdu tu tady. Jo, jestli se těším, hele, těším se na to. Těším se na odjezd, těším se na dovolenou. Hlavně se těším na to, jak vždycky všechny ty hejtry, vždycky to naštve, že jako já jdu pryč. Po 10 letech, no. Takže už to spočetěný. Lísky už si nesu v kapse a můžu zmizet. Co víc si můžu přát? To snad protože... Ha. Ona ty vole, protože je jiná vole, tak má přednost. Jsi se zbláznil vole, co tady je dneska. Ty už, abych s tím prostě byl pryč. Můžu ti říct, že tuto v Praze nebylo ta divočina. Toto fakt nebylo. My jsme se po ty výzky jeli, tak byla pohoda. A tu jsme tam neměli, ty vole. Mám pocit, že jsem v Moskvě, no v Kyjevu, ale v Plzni, vole. Jo. Kamarádi. Lísky. Tak. Lístečky máme. Na přechod na zelenou čekáme. Tam se někam dostaneme. Máte takový reel. A to ani střílet nebudu, ty vole. Nechám to takhle otevřený, open. No. Bude zelená, nebude zelená, ty vole. To taky bylo naposled ještě za punské války. Jo. No. Já jsem zase říkal, mám jít prto dneska, anebo zítra, nebo začátkem týdne. A tak to ještě říkal, tak si prto jít dneska. Ať už máš ty vole klid, ať už můžeš jenom sednout a jet. Já jsem říkal, hele, víš, že asi jo. Oni budou chodit všude. Takže jak říkala, tak si proto jeď a ať už máš klid, až prostě jenom nasedneš a už neřešíš někde lístky, ale si nemusíš s někým motat, když už pojedete. Takže už je to vyřešený a
Fakt to pohodlí, no. Hele, já to dělal vždycky, já jsem si skákal nakupoval vždycky dopředu, abych to jako mohl no, sednout a zmizet. Jo, to běhání je to. A potom jak mi vždycky jenom řeknete, Luky, a ty kdy máš čas? Teď opravdu čas nemám. Teď je to opravdu velmi open, velmi výhledový, přátelé. Mazlik, už se docela těším, ty vole. Je to velmi open, hodně výhledový, protože prostě připravit na dovču, ty vole, to je důležitý, důležitější. Musíš všechno mít připravený, všechno musí být klapnout, jízdenky musíš mít u sebe, protože pak budeš skánět z kufory jde jízdenku, blbost, přijdeš na nádraží, sedneš a jedeš. Nějaký. Na poslední chvíli, to, a tajný nebyl. Já měl vždycky všechno dobře naplánovaný, jo, jestli potom je zpoždění hodina dvě vlakem, to mi jako nerva netrhne, jo, ale takový to jakoby připravený na ten základ, tak to zase, jo. Tak, kamarádi, svojeme se čumí ten hajtrák. Ty vole, kouká po mně, jako kdybych chtěl, vole, bůh ví co. Ještě jedno, tady to mám, nejen že tu mám smlouvu o zájezdu, tady mám i to QR-kočko, aby mám ty jízdenečky. Tak. Ty vole, Lukáčko, kouká, aby zase sem jelo, vole. No teď jsem přišel, vole, tak jeď někam jinam. Prdele už. Půlka parkoviště volná, jako prdele, kam můžu zajezd. Už mi jaký nesere, ty vole. Bože vole, jako rupne v palici cévka, vole. Drazíš do auta, sedneš, vole, a už se ti sem sere, vole. A dělá na mě hehe, no hovno, hehe, vole, teď jsem tady já, vole. To je šprde, kdyby jsem teď měl někam do Plzně, vole, se jí projít, vole, jenom pro ten princip. Ty ve mě fakt jebe. Přátelé, mějte se moc hezky, já se sám loučím. Ahoj Lukáš, čau. Je, to jsem musel vystříhnout trošku erotiky, no, u prioru. A kultura je fakt jiná, ty vole.